Dobrý večer, milé posluchačka, milí posluchači. Letos vás již po čtvrté vítám u pořadu Duše K. V posledních třech měsících minulého roku jsme si za K postupně dosazovali pojmy klima, kvazar a kriminalistika. A dnes to K bude zastupovat slovo kutikula. Dneska by těch slov na K mohlo být dokonce víc. Mohl by to být krasec, což je nádherný lesklý brouk, nebo komár, nebo také krtonožka, protože dnešním hostem je muž rozsáhlých vědomostí a širokého záběru. Je to docent, doktor přírodních věd František Vejda, kandidát věd z Entomologického ústavu Akademie věd České republiky v Českých Budějovicích. Dobrý večer. Dobrý večer. Celé lidské pokolení mělo by víc pokoje, kdyby bylo to, co není. Pane docente, vaše zájmy jsou opravdu široké, protože vy se věnujete tomu hmyzu a ta hmyzí říše je skutečně tedy, řeklo by se, asi nekonečná. Obrovská. Nedávno ještě se tvrdilo, že asi 20 milionů druhů hmyzu po světě, teďka takový reálný odhad je 6 milionů. No a to je obrovské množství, že? Velká variabilita, teď ještě uvnitř těch druhů je variabilita různých znaků a tak, takže to je jako ta, to se dá říct dokonce nekonečná, no. Hlavně občas se objevují takové nějaké nové druhy. Teď v současné době spíš se objeví druhy, které nebyly popsané a toho je teda opravdu hodně. Hmm. Taky bohužel některé druhy vymírají, no, a to už je taková zákonitost, ale ono to bylo ještě před člověkem, to je prostě zřejmě se ten druh vyčerpá a přestane existovat a nahradí ho zase druhá věc, protože v přírodě se všechno snadno nahrazuje, neobsazené niky se nahrazují adaptujícími se jinými druhy a tak. To je, je to takový dynamický proces, říká se tomu dynamická rovnováha, no, všechno se mění a přitom je to v rovnováze. Ten hmyz je zrovna výborná říše, protože nejenom, že je tak jaksi nepřehledný, že jich je strašně mnoho těch druhů, od těch úplně malilinkatých, které vlastně skoro ani nevidíme, že až po docela nějaké takové pěkné, mohutné kusy, ale má nějaké i zvláštní zákonitosti. Já jsem třeba slyšel, teďka mě vyvraťte nebo potvrďte, že hmyz jako jediný druh nezvyšuje svoji hmotnost, že savci třeba neustále se zvětšují. Lidi jsou pořád vývojem takový trošku větší a těžší, ale že hmyz, který by se neunesl, protože on by vlastně ztratil určité schopnosti, jo, třeba ten létající hmyz, že on ze záhadných důvodů tu velikost a tu hmotnost udržuje pořád stejnou. Samozřejmě fyzikální zákony platí pro každého tvora, no a třeba když si vezmete let nebo skoky nebo jiný typy pohybu, tak ty přírodní zákony limitují už taky tu velikost. Přes určitou hranici by se taky třeba ty končetiny mohly lámat nebo tak, tam to má taky nějakou nosnost. To my často vidíme, když zkoumáme třeba organismy, které mají jinou velikost. Například, když my jsme studovali roztoče svilušku, tak ten roztoč má kulový tvar těla, dospělá samička, která je jiná tvarově než je sameček, má 0,25 mm. A takhle kulovitý tvar těla vlastně platí pro něj trošku jiný poměry třeba, když si tohle to propočítáte, tak potom třeba vlhkost vzduchu může působit jinak. Taky aha, oni žijou pod pavoučinkama, kde si udržují relativní vlhkost. Voda se na nich odpařuje jinou rychlostí, čili ty zákony prostě jsou jiný, že jo. Týká se to dýchání, prostupnosti plynů přes kutikulu a tak dále. My jsme si dneska vybrali slovo kutikula jako K a ještě jsme vlastně neřekli, to je takové zakuklené slovo, známe taky pohádku Kubula a Kuba kubikula, ale co to je ta kutikula? Kutikula je v entomologii takový, dá se říct, magický slovo. Je to vlastně povrchová kostra toho hmyzu nebo členovců vůbec. My jsme zvyklí na obratlovce, protože my reprezentujeme obratlovce, my máme vnitřní kostru, že ty měkký tkáně obalujou vlastně páteř a mozek je chráněn lebkou a hmyz to má obráceně, ten má ty měkký tkáně vevnitř a to tělo si můžeme představit jako takovou krabičku, ty nohy mají takový klouby, který zase se pohybují trošku jinak než naše klouby. Svaly jsou upnutý zevnitř na tu kutikulu. Hraje tady taky významnou úlohu váha, protože ta kutikula to je tvrdá záležitost. Často je inkrustována minerály a aby byla třeba pevnější a tak, je tam celá řada látek, takže ono to má taky svoji určitou váhu. Čili tyhle ty faktory všechny, když se spočítají dohromady, tak třeba ten pohyb, že jo, a existence toho hmyzu je jiná.
a dlouho se nad tím přemýšlelo a bádalo se, jak je to třeba s dýcháním hmyzu, jestli může difundovat kyslík třeba, jak když mravenec spadne třeba do vody, tak se obalí bublinou vzduchu. Někdy je to velmi tenká vrstvička. Dokonce jsou takové adaptace na tom těle, na té kutikule právě, kde se ta bublina vzduchu udržuje a kyslík, který je spotřebován tím tělem toho hmyzu, tak je doplňován třeba z vody. I takovéhle věci fungují, nebo můžou fungovat, že jo? Pořád se na tomhle tom pracuje. My jsme taky studovali takový zajímavý systém. Když jsem začínal entomologii, tak na fakultě jsem si vybral ke studiu diplomovou práci. Jsou třeba skupiny, to je u primitivních členovců a u hmyzu, u těch primitivních skupin, který žijou v suchých prostředích, kde se voda vyskytuje málo kdy tam prší. Někdy ráno, když je teplotní inverze, tak se voda sráží, ale když je to třeba na vápencových kamenech, tak ty vápencový kameny jsou plný pórů a ta voda vysrážená se tam i hned zatáhne do těch kapilár. A tenhle ten hmyz, který nedosáhne na tuhletu zataženou kapilární vodu ústy, tak se vytvořil takový orgány vychlípitelný, kterýma, když se dotkne toho vlhkého místa, tak přes nějaký mechanismus, možná, že v tom zapojen aktivní transport, a to ještě není dořešený, tak dokáže tu vodu táhnout vlastně a dovede se napít pomocí těchto váčků. A je třeba ta jedna primitivní skupina hmyzu, která se jmenuje chvostnatky, tak má 22 těchto váčků. No a tyhle ty váčky, ten hmyz dokáže zatáhnout ty, který se, když je ta kapička nebo to vlhký místo malý, a těch váčků je vychlípeno víc, tak ty, které jsou na suchém prostředí, tak do 4 vteřin jsou zataženy. Tam jsou receptory, které dokážou poznat, kde je suchý místo a kde je vlhký, nějaký hydroreceptory, a i hned se zatáhnou ty, které jsou vychlípeny na tom suchém místě, aby nedocházelo k odpařování vody tam, kde je to sucho právě. No. Tak to jsou taky všechno taky adaptované a je to úžasný a pořád se snažíme přiblížit blíž a blíž a blíž a neustále nám to uniká, protože příroda je nekonečně poznatelná, že jo, doplňujeme si ty mozaiky. Dalo by se to označit, tyhle ty schopnosti toho hmyzu, to se dá označit v jistém smyslu jako typ inteligence, že jo? Přizpůsobit se prostředí. Jako jednu z definic inteligence je, že to je vlastně schopnost přizpůsobit se daným podmínkám. Z tohoto hlediska se to tak dá říct. Často se lidi mezi sebou hádají, nebo ty vědecké školy o nějaký termíny a tak. Ono to ve skutečnosti není důležitý, protože ta entita existuje, to se vyvinulo a my to buď respektujeme, nebo nerespektujeme. Buď jsme chytrý, nebo už jsme dosáhli určitý úrovně, že dokážeme tu věc prostudovat, nebo tam ještě nejsme, nebo za nějakou dobu zjistíme, že je to jinak, tak to opravíme, že to je taky velký umění, umět se odpravit. A to my máme ve vědě ale velikánskou výhodu, že kritika na nás dopadá prakticky denně, protože jednak mezi sebou soupeří ty různé školy a tak, ale hlavně hlavní produkt, o tom se teďka hodně tady u nás mluví, že je vědecká práce, samozřejmě publikovaná v nějaký prestižním časopisu, je to taky požadováno, když máte nějaký grantový projekt a tak. A to je náš denní chleba. Když někde publikujeme, když píšeme žádosti a tak, tak nás tam rozcupujou na prvo čísla. To si myslíte, že jak geniální věc jste dali dohromady a přijde vám recenze od někoho, kdo třeba do toho ani tak nevidí, ale logicky vám tam najde spoustu třeba chyb, nebo dneska je taky těžký všechny ty věci sladit s tím poznáním, který existuje. Já když jsem začínal před zhruba 35 lety, tak to ještě jsme stačili ty informace poměrně v tom svým oboru pokrývat. Každý to měl srovnaný. Dneska je v některých oborech těch informací tolik, že vám velký kus toho času na práci spoliká třeba tohleto, integrovat ty svý vědomosti s tím, co existuje. Čili ono v té intelektuální práci, to je ve všech oborech, když vy to víte taky dobře, že je potřeba si hrát s tím, je potřeba se neuzavírat, je potřeba mít oči otevřený, je potřeba v té vědě takový termíny, kterých se teďka trošku bojíme, kreativita, že jo, to se nedá popsat, intuice. No i ta duše. Není možný říct, že něco neexistuje nebo tak, na to si musí vědec dávat velký pozor. Já teda se musím přiznat, že já jsem spíš kreativec, já říkám, že láska se nedá nacpat do rovnic, že jo. A i v té vědě vidím často paradoxy, protože kolik už bylo na světě lidí, kterým se všichni posmívali, nějaký blázen tamhle sedí u mikroskopu, odchází z ústavu, taky jsem to zažil, jednu botu má bílou, druhou má hnědou a tak. A najednou po 10 letech se zjistilo, že opravdu na něco přišel a tak. Samozřejmě ono to má svůj význam taky, to poměřování. Je potřeba tu práci zkvalitnit, jenže
Potom to ve svých důsledcích může taky vést k tomu, že začneme být na takový trati, začneme být maratonci. Pak když někdo poběží jinou cestou, tak najednou se vydělí z té skupiny a přitom v té přírodě ty okrajové věci právě jsou zdrojem třeba toho nového vývoje, toho nového vývojového skoku. To bývá často na okraji, kde se vydělí nějaká vytěla. A i viděla. Viděla, to se viděla taky a to se viděla ten vidčil. Ten jakmile se tam určitá ta nějaký ten druh viděla, tak je jasné, že dál, že už existuje. Jasně. To už víme. Víc si vezměme, kolik viděla z těch... Viděla jsem se tedy sem. Ano, viděla jsem se tedy sem. To je správné heslo. Jasně. No, když se teda vidělí na té periferii? Když se vidělí, tak právě ten vývoj skočí třeba někam jinam. To je často v biologii. Proto si myslím, že je důležitá ta svoboda pořád udržovat nějakou míru svobody, proto si myslím, že je důležitá občanská společnost, kde je variační šíře pro člověka, kde se může realizovat a tak. No to je pořád o tom, o čem se bavíme. Pořád se točíme. Já mám ohromnou radost z toho, protože bavíme se o tom, že to je společná práce. Ta práce je společná. Jakmile my zblbneme a příliš se soustředíme na ten jako osobní takový, ten individuální úspěch, což se taky v jistém smyslu hodně forzíruje, že jo, tak ztratíme potom jaksi rytmus, vypadneme z rytmu toho celku, který stejně si jede nějak záhadně sám, nějakým způsobem pracuje. My jako bytosti jsme záhadné bytosti, my chceme zastavit vlastně čas, chtěli bychom nejradši jako být pořád na vrcholu, že jo? To by bylo ideální. Všichni by se dostali někam na vrchol, ale pak by byli všichni pořád na vrcholu. No jo, ale jakmile jste na vrcholu, tak musíte počítat s tím, že zase pak půjdete dolů. Je to jako na výletě, že jo? Tak jdete nahoru, je to krásné, teď jste nahoře, teď se rozhlížíte, všechno vidíte, to je perfektní. Nicméně musí se počítat s tím, že zase se půjde dolů, teďka do toho údolí a pak se třeba zase vyleze na nějaký další vrchol. Ale my bychom chtěli zůstat na tom vrcholu. Naštěstí existuje realita. Vrcholy jsou imaginární a když už jsou, tak nejsou stejně trvalí. Člověk si udělá určitou ideu, přijde pak něco jiného, vlna tsunami nebo cokoliv jiného, že jo? Ano. Myslím, že si to i tady, i v našich prostorách geografických, kde jsme nebyli na určitý věci zvyklí, tak možná, že to zažijeme taky, že jo? Vidíme ty klimatické změny a tak dále. Stále diskutovaný, teď je velký otazník, který před náma leží a kde taky asi ještě objevíme spoustu věcí, protože my žijeme v malém úseku. Člověk si představuje tu svoji historii, že to pokrývá všechno, že jo, ale je to opravdu jenom ta vteřinka. Nadáváme tadyhle na kůrovce, přitom ten je tady byl v době, kdy my jsme vůbec ani to nevypadalo, že se ještě nadávat člověk. Na nás, že jo, kůrovec. No a v podstatě by byl on v právu, že jo, protože my mu komplikujeme život. On by si dělal ty svý malý gradace, vždycky by to odeznělo a tak. Tady jsme mu připravili obrovský žrádlo, no tak co by se nenažral, že jo. My se taky nažereme, když máme žrádlo a dovedeme to krásně. Já jsem třeba slyšel, že v Anglii v první třídě začnou děti jako obraz světa probírat tůň. Život v tůni. Vezmou tůň a teď těm dětem je vysvětlováno, co všechno žije v tůni. Jaká všechna zvířata, jaké jsou tam organismy, jak spolupracují. A to vám musí být strašně blízké, protože pokud já vím, vy jste scenárista filmu Louže. Kdy jste vlastně dělali něco podobného, když jste natočili film o životě v louži. Je to tak? Je to tak. My jsme chtěli především ukázat, že za našimi humny jsou krásný malý prostředí, kde se odehrávají neuvěřitelné příběhy, dramata, od rána do večera. Něco, čemu by člověk mohl rozumět, anebo to aspoň respektovat, aby jsme se naučili zase vrátit se k těm svým kořenům, tu přírodu respektovat. My jsme opravdu na bobové, často povýšený, nedokážeme se podívat na ty základní věci. Voda je základ života, že jo? Podívejte se, jak voda dneska provokuje. Když jde opilej člověk, tak se do vody vyčurá. Co opilej člověk? Každý z nás, který má splachovací záchod? To je třeba věc, ale víte, to je třeba věc, která mě opravdu zajímá. Já jsem dospěl k tomu, že jsem si koupil kompostovací záchod domů. Mm-hmm. Protože mě začalo vlastně vadit, že se jednak tolik pitné vody spotřebuje na splachování. A jednak ta představa, že ono to jde zpátky do té vody. I když přes tu čističku, ale ona některé věci nevyčistí. Nevyčistí hormony, nevyčistí některé léky. To tam vlastně jde do té vody a ono to jde do toho oběhu. A najednou ten koloběh vody, který jsme se všichni učili tak pěkně ve škole a víme, že ta voda opravdu teda obíhá úplně kolem dokola, pak se spustí někam, zaleze zase do země, vyleze nahoru. A my do tohohle koloběhu pouštíme ty naše výkaly. A já jsem si najednou říkal,
To přece není možný. A začal jsem trochu to zkoumat a zjistil jsem, že dávno, před 25 lety, Norové a Švédi zejména vyvinuli ty separovací záchody, ty kompostovací. No tak jsme prostě jeden zkušebně si koupili domů a už prostě pěkně kompostujeme. To jenom jsem jako říkám jako poznámku, jako do závorky. Všichni to pořád říkáme. My jsme vlastně z vody, naše buňky jsou plné vody, člověk je x% vody, v podstatě jsme jenom voda. No ale vemte si, jak se k té vodě pořád chováme. Přesně. A vy jste se dotknul druhý věci, když člověk má takovýhle zařízení, tak o tom přemýšlí, musí se to naučit, že jo? A najednou si uvědomuje, jak to možná probíhá v té přírodě, začne chápat určitý ty souvislosti a tohle to zrovna je dobrá věc, která nás možná jednou zase přivede k tomu, abychom začali přemýšlet o půdě, o další věci, ke který se chováme taky strašně. Nějaká eroze nebo takovýhle věci, to si člověk myslí, že to je úplná pitomost. A to bude velký problém v budoucnosti. Půda. No, možná jsme zblbli, máme dojem, že to pohnojíme, tak nakonec to zase bude rodit. Že? Tak když to je takový trochu neúrodný, tak tam něco nasypeme, nějaká hnojiva, ono to tak není. Že jo? A jak jsme krátkověcí poměrně z hlediska toho světového vývoje a tak, tak pro nás představa, jak se dlouho ta půda rodí a vytváří, tak máme takový pocit, že se to udělá za chvíli. Že jo? No. A kdo všechno bydlí v louži? Co všechno je v louži? No, my nejvíc vidíme ty druhy, které jsou viditelný, jako čolek, že jo? I když ty chudák. Když někde vidíme čolka, dneska už je to taky poměrně vzácnost, i když ono to taky kolísá. Jsou místa, přece jenom ta naše příroda udělala dobrý pokrok, takže zase vidíme žáby, který taky člověk neviděl tak často a tak, že jo. A dokonce i ty žáby se dokážou úžasně adaptovat. Já ti odbočím, vzpomněl jsem si, že jsem šel jednou z ústavu po 2 hodině ráno a v lednu na ledu vidím 2 ropuchy zelený. A říkal jsem si, to snad není možný. To naprosto odporuje přírodním zákonům. No, ono tam bylo v zemi teplovodní potrubí a oni tam žili, že jo. A z nějakých důvodů vyběhli ven, protože nebyli teda v té fázi přezimovací, tak vyběhli. A kdo ještě je v louži teda? Člověk? No a potápníky tam vidíme. Můžeme vidět skorce, jak někde, to je většinou teda na tekoucí vodě, larvy hmyzu. Když se trošku podíváme blíž, často leží někde nějaká sklenice, nabereme si z té louže, podíváme se proti slunci, to se v tom filmu taky odehrává, tak tam můžeme vidět i nějaký ty menší organismy, perloočky a tak. Fascinující je, když potom tu kapku seberete a dáte si ji do mikroskopu. No a když ji potom dáte ještě do takového elektronového mikroskopu, kde to můžete zvětšit na velikou velikost a kde se můžete podívat 10 000krát i víc, nejenom na ty organismy, ale na jejich struktury, na ty úžasné formy toho života, na ty adaptace, na ty smyslové orgány, jak ty zvířata dokážou tu potravu sbírat. To, co my známe, my vidíme taky určitý omezený množství těch organismů, ptáci a tak dále, nějak vypadají, ale taky je spousta organismů, který žijou skrytě, nejsou vidět v přírodě, ty mají třeba úplně jiný způsoby adaptací. Jenom takový příklad, to souvisí trošku s něčím jiným, teďka je to takový moderní studovat, jak lezou, to bylo hodně v novinách, gekoni, jak se pohybují po hladkých plochách, hmyz, členovci a tak dále. Teďka se přemýšlí, jakýma silama se držej. Ono by se to jistě v technice dalo využít, protože kosmonauti budou chodit v tom stavu bez tíže a tak, že jo. Zase jako tady, gekon. Jako gekon, no, nějaký takovýhle adaptace. Vlastně zjišťujeme, že to, co říká ta bionika, taková ta technologie přírody, ty adaptace z hlediska člověka technicky, že to, co člověk vymýšlí, že už nějakým způsobem se tady promítlo v přírodě. Já si myslím. Určitě. A přitom je tam ještě řada věcí, které se teprve objeví. Třeba smyslový orgány, řekněme těch členovců, když se bavíme tady o hmyzu a tak, to je ještě velká neznáma. Ty úžasný receptory, které dokážou na několik kilometrů zaregistrovat opačný pohlaví třeba, že jo? Nebo to klíště, který se vás zaměří. A tak dále. Ještě si vás prostě vybere, když už jdete, jo? Tak... Jasně, to jste vybran. A jako vlastně na základě čeho? Vibrace, oxid uhličitý, který vydychujete, že jo? Prostě tak vy jako se mu nějak líbíte. On se vás zaměří, vy se mu líbíte jako potenciální kořist. No jasně, ale když třeba jdou 3 lidi, tak to klíště si vybere jednoho z nich, jako vy? No, to je velká otázka. Tohle to taky existuje, že jsou takový individuální předpoklady, to je známý třeba u blech, že nesají taky na každým organismu, že? No. Že to individuální prostředí, a protože my to vnitřní prostředí máme často ovlivněný třeba medicamenty, které používáme, nebo typem potravy a tak, čili i tím můžeme být buď atraktivní, anebo naopak neatraktivní pro ten hmyz třeba, který na nás saje. Strašně se mi líbilo, když jsem četl nějakou zprávu, že jacísi pavoučci létají do vesmíru. Že oni
na nějakém tom vlákně se nechají vynést těmi vzdušnými proudy a vyletějí až jako mimo obvyklou atmosféru. Už se ocitají v zóně, které bychom říkali ten vesmír, a pak se vracejí zpátky. Víte o tom něco tady, o těchto těch pavoučkách? Tohle to nevím, nedovedu si to trošku představit, protože tam už možná, no, pavouk zrovna je organismus, který vydrží hodně. Nastuduju, pane Dušku. No, protože tam o tom psali, že vlastně není jasné, proč to dělají. Ono to určitě souvisí s tím, že oni používají ty vlákna na přemysťování. Každý druh se nějak rozšiřuje. To je vlastně takovej základ, jako ten druh má možnost se rozmnožit, ale potom je potřeba osidlovat nový území ještě. Čili když nějaká kolonie třeba existuje, tak pak ty jedinci v určitým fázi vývoje potom odlítají někam a zakládají zase další. To je takzvaná forezie hmyzu, že oni se snaží někam se dostat. A zase jsou takový adaptace třeba, že existují roztoči, který se nechají na nějakým hmyzu přenést někam. Stopaři takový. Takový stopaři, no to taky je rozšířený. Prostě je jako hodně možností. Když potom studujete to zrovna třeba v těch elektronových mikroskopech, který vám otevírají, byla taková knížka, to taky možná bylo u zrodu tý mý touhy po vědě, i když to byla taková poměrně hloupá knížka, Obruče v zemi obřích trav se to jmenovalo, tam nějaký doktor vytvořil pilulku a když ji ten jeden člověk sněd, tak se zmenšil a teďka byl veliký jako ty pavouci a mravenci a tak dále, že jo, tak to viděl. Takže my vlastně se dostaneme do té země obřích trav, vidíme tam ty organismy při velkém zvětšení a tak, ale je potřeba zase rozumět tomu, co tam oni mají. No, to rozmnožování, kterého jste se dotkl, to je přece fascinující téma, protože já jsem kdysi sledoval nějaký dokument přírodovědný o rozmnožování jednotlivých organismů a tam bylo fascinující, že čím jakoby je jednodušší organismus, tím složitější má rozmnožování. Tam jsou velmi komplikované procesy, které musí být jako dodrženy, aby se vlastně vůbec podařilo ten akt, ten nějaký pohlavní akt, který potom vede k tomu rozmnožení. A ty svilušky, tam je takový ten proces, kdy samec svléká tu kutikulu té samičce, že on ji vlastně opravdu svlékne, že to svlékání není jenom jako u lidí, že se teda odloží ten šat, nebo vím, že je to u krabů, kde musí ten krab té samičce svléknout, ten krunýř pomoci svléknout a pak je jediná chvíle, možná krátká poměrně doba, kdy ona je bez toho krunýře a on může teda ji nějakým způsobem oplodnit, tak u těch svilušek nebo u toho hmyzu je to taky asi napínavé, ne? Určitě. A zrovna ta sviluška, to není teda přímo hmyz, je to roztoč, ale tam ten sameček čeká u té v uvozovkách pany, že jo, ten poslední stupeň toho individuálního vývoje před dospělcem, tak pomůže jí z té kutikuly ven a hned se teda jí zmocní. Je to taky taková strategie, protože živočichové nebo organismy mají často strategii takovou, aby byli první, ten silnej, aby vyhrál, protože zase ty geny jsou určitým způsobem zase vyselektovaný, že ten jedinec má určitý znaky, který mu umožní dostat se trošku před ty ostatní. To je přírodní výběr a takovýhle věci, které taky fungují. A je to někdy je to hodně komplikovaná záležitost a u toho rozmnožování zase ta příroda zkouší různý typy. Něco je úspěšnějšího, něco třeba se zase překoná. Některé ty typy rozmnožování ještě nejsou taky vyzkoumaný, objevují se občas takový kombinace z genetického hlediska třeba nečekaný nebo netušený. Ono i u těch svilušek je zase takový typ rozmnožování, který z genetického hlediska, který se nazývá archenotokie, že samec má jednu sádku chromozomů a samice dvě a z hlediska variability zase to má určitý přednosti. Na to často zapomínáme, že je potřeba postihnout způsob života, který může být docela komplikovaný. A když jsme nakonec se zmínili o těch sviluškách, tak kdo by třeba je studoval a nebyl by v téhle skupině tak zběhlej, tak by mohl udělat velkou chybu, protože u svilušek je takové zvláštní stádium, které se jmenuje diapauza na podzim. Samci vymřou, oplodní samičky. Oplodní a vymřou. A nepřežívají zimu. Hmm. Nemají ty adaptace, přežívají oplozený samičky, které na jaře dají zase vznik novému pokolení. Hmm. A ta samička dostane na tu zimu nový adaptace, úplně změní i barevně se, má zásoby tuku samozřejmě, aby přežila, přestane se hýbat, sníží metabolismus a tak. A když dáte vedle sebe tuhle tu letní aktivní formu a tu
zimní, diapauzní, i velikost těla se změní, můžete si myslet, že jsou to dva různý organismy. A kdo by to studoval povrchně, tak udělá zrovna takovouhle chybu. Ale tohle to už všichni víme, že to tak je, že jo. Ale pak jsou ještě jiný, méně studované věci, kde se takovýhle chyby dělají, protože zatím jsme to nezachytili třeba. A jak si ty svirušky počítají ten den? Oni si jsou schopni nějak spočítat? Oni mají jako počítáček v sobě, a dokážou identifikovat zkracující se a prodlužující se den. Takže vědí, že je jaro. Takže svilušku tu v té diapauzní formě, kdybyste ji dal do tepla, tak ji nezmátnete. Protože teplota je pro ní jenom jeden faktor, který souvisí s tím průběhem roku. Že? Jí zajímá to světlo. Ona hlavně se řídí tou délkou dne. Čili když jí dáte do tepla, dáte jí k oknu, tak ona ví dobře, že krátkej den, tak pořád ještě nereaguje. Až holce se ten den prodlouží do určitý míry. A tohle všechno působí i na nás, že jo? Vy jste říkal, že jste si četl nějakou tu knížku a že vlastně už od mládí teda jste se zaměřoval na ten svůj obor nějakým způsobem. Dokonce já jsem se dočetl, že jste se od 11 let podepisoval univerzitní profesor František Vejda, kandidát věd. No, to byla taková dětská nerozvážnost. Ale jak to je taková nerozvážnost? Teď vy jste tady pan docent, doktor František Vejda, kandidát věd. Tehdy to byla taková... To bylo inspirovaný právě tou literaturou. Já jsem Žižkovák, narodil jsem se tady u Bulhara, jenže část svého života jsem strávil v západních Čechách, u babičky a u dědy, tak jako to bývalo u těch pražských dětí a byla výhoda, kdo to tak mohl mít, že jo. Čili já jsem tu přírodu vnímal už od začátku a to tak se nějak stane, že už člověk určitým věcem inklinuje, někdo víc k té technice, někdo víc k té přírodovědě a tak. A já jsem strašně chtěl být myslivec nebo lesní. A podal jsem si přihlášku do Písku, ale tehdy nějak to nevyšlo. Taky údajně mě říkal otec, který to nějak zjišťoval, takže taky pražský dítě snad by nemuselo mít takový vztah k přírodě. Tehdy mě to tak říkal. No, já jsem byl docela nešťastný, že se mě to nepodařilo, ale nějak shodou okolností jsem šel, úplně si pamatuju ten den, to jsou takový ty mezníky v tom lidském životě, sichravý počasí, byl to nějaký konec listopadu, začalo sněžit a já tak koukám do výlohy, už se to trošku na ty Vánoce začalo připravovat a koukám tam taková malá knížka v edici Oko Naši brouci. Byl tam namalovaný zlatohlávek, moc krásně, tak jsem si říkal, koupím si to, stalo to 13 korun, to si ještě pamatuju, tak jsem šel tu knížku koupit. A tam popisoval profesor tehdy z Národního muzea Mařan takový letní den, průměrný entomologa. On tam dal dohromady několik takových těch šťastných dní a tam bylo popisované, jak ten entomolog jde ze síťkou a tady máchne a krasec a tady máchne tady zlatohlávek a tak. No a já jsem si nějak to všechno představil, protože už od mládí jsem sbíral larvy a všechny možné potvory, nosil jsem je domů. Tak jsem si tu entomologii nějak představil a začal jsem se tím zabývat tou myšlenkou, že bych takovýhle věci mohl dělat. No a tak postupně to vzniklo. Na střední škole už jsem byl zaměřený tímhletím směrem už jednorázově od začátku. Měli jsme obrovský štěstí, že jsme měli mimořádně talentovaného učitele biologie, který byl jiný než ten typ učitele, který jsme tehdy znali, který nám rovnou na začátku řekl něco pro mě tehdy úplně nevídaného. A on nám říkal něco, co jsem si vůbec nedovedl představit, že nebude na nás chtít znalosti, nějaký telefonní seznamy, že biologie je o vztazích, že je dobrý, když budeme vědět, kde některé ty věci třeba najdeme, ale že nás bude učit ty vztahy. A začal úplně jinak, že? To mě hrozně zaujalo, tak jsem šel, pak jsem teda se ucházel o vysokou školu, i když teda se známky tomu naprosto na ty střední školy neodpovídaly, ale střední škola tehdy byla taková to, co mě právě moc nevyhovovalo. Já jsem chtěl tu variaci, chtěl jsem o tom přemýšlet, chtěl jsem diskutovat. Nedostal jsem se první rok na vysokou školu. Jenom můžu poděkovat té situaci, protože v 19 letech jsem se dostal do zoologické zahrady. Přírodovědecká fakulta tehdy nám nabídla, protože jsme měli dobrý výsledky z těch přijímaček, když jsme se tam nedostali, 10 lidem možnost takový roční praxe v zoologické zahradě. No a tam jsem se seznámil s velikánem naší zoologie a profesorem Veselovským, že jo, kterým jsem se pak po letech setkal tady zase na Jihočeské univerzitě na biologické fakultě. A byl jste u hmyzu zoologické? První měsíc jsem byl u zubrů a u bizonů a pak jsem byl 11 měsíců na veterinárním úseku. No a to byl svět vlastně, de facto každý zvíře nějak prošlo buď karanténou, nebo když bylo poraněný, to se tam stává často, že se ty zvířata poperou.
často jsme tam zvířata chytali, takže tam jsem se učil takový základy práce s těma zvířatama. Tam jsem taky poznal, co to je komunikace s tím zvířetem. Jednak se člověk naučí taky trošku se nebát. Nesmí teda mít ten strach takový hodně vrozený, s tím se nedá nic dělat, že? Moc. Ale to zvíře to pozná velmi přesvědčivě a když jste trošku taková silnější osobnost a umíte to s těma zvířatama, tak to je velký předpoklad pro dobrou práci tady v té zoologické zahradě. No tak to byla dobrodružná práce a dokonce za ten rok, když už jsem byl přijatý a odcházel jsem, tak veterinář tehdy, který byl můj šéf, mě pozval na flašku, když jsme se loučili a říkal mě dvě věci, které si do dneška pamatuju. Jednak první byla ta, abych tam zůstal, že bych mohl eventuálně si vystudovat pak veterinární fakultu. A to mě hodně nahlodalo, protože to je romantická práce a je to taky taková služba i tomu zvířeti. Pochopíte tam spoustu věcí. Já jsem se tam naučil o těch zvířat plno věcí. Dneska já rozumím některým věcem, netvrdím, že bych rozuměl všemu, naopak, to se nedá. Ale přece jenom na toho člověka pořád se dívám nejenom jako společenskýho tvora, ale taky jako na biologickýho. Taky někdy víte, že ty agrese a ty půdy, to všechno v nás je a teď se mlátí teda to, co se může a co se nemůže, že jo? A to víte dobře, o čem člověk přemýšlí, na jaký někdy nápady přijde, že to se nedá publikovat a tak, ale to prostě k člověku patří. A pak mě řekl jednu teda památnou větu, na kterou si často vzpomínám a to říkal mě, víš, jednou poznáš, že ty svině často jsou mimo tu zoologickou zahradu a že někdy to zvíře je daleko přátelštější než pak takový člověk, který používá ten mozek. No. Tak na to jsem si jako často vzpomínal, když jsem se dostal do konfliktu s někým, kdo se tvářil jako kamarád. Jo. No tak vám učitel biologie na střední škole a tady ten veterinář řekli to hlavní. To jsou takové věci, z kterých se dá hodně vyjít. No. No, taky tam máte tu šťastnou 13, těch 13 korun za tu knihu. Jak ta 13 se považuje za nešťastné číslo, protože ono je tak důležité. Ono je velmi... Kdybych měl věřit těmhle těm věcem, tak 13 je u mě, chytil jsem největší štiku 13. Když už teda to takhle bereme trošku s úsměvem. Za 13 korun jsem si koupil druhou důležitou věc. To byla hračka, mikroskop. To byl takový tubus hliníkovej, tam byly dvě čočky, takový strašně primitivní, skleněný ku podivu, drátěný podstavec. A já si pamatuju, jak jsem hned jel, otce jsem přemluvil, aby mě vzal na štvanici, to mě bylo tak 7 let asi. Tehdy byla taková knížka od Karla Dundy v edici ABC časopisu, já nevím už, jak se to jmenovalo, ale to byla magická knížka. Docela bych byl rád, kdybych si na to vzpomněl, ale to už je tak dávno, že si nemůžu vzpomenout. Tam byly různý návody, jak pracovat se zvířatama, jak si dělat mikroskopický preparáty a tak. A já jsem tehdy seškrábal z vltavského kamene pod vodou trošku rosivek a díval jsem se na to tím mikroskopem, skoro jsem tam teda nic neviděl, připadal jsem si jak kdysi asi ten Levnů, když se poprvé podíval na takovýhle věci. A to jsou věci, které vás opravdu jako koply, to jsou takový ty stupně, to jsou ty skoby, ke kterým člověk jde, že jo, a postupuje nějak. A každej hod jdeme nějakým směrem, ono, já si vždycky vzpomenu na ty Werichovy pravdy o tom, že každý povolání je důležitý, když se dělá poctivě a tak, a skutečně se snažím to takhle vidět. No tak vy jste s Werichem spjatý, vy jste ten Vejda. No, ano, to jsem vždycky přemýšlel, ano. Kdo to... Já jsem si myslel, že to Werich s Horníčkem vymysleli, když říkali, příchozí Vejda okamžitě vidí. Že? A ona to říká, k vám chodí Vejda? A já jsem si říkal, to je hezká slovní hříčka, a kdybych byl býval tušil tehdy před tolika lety, když mě bylo těch 15 let, když jsem poslouchal tyhle ty forbíny, že potkám pana Vejdu. Že opravdu Vejda vejde. Váš záběr je opravdu fascinující, takže vy jste docent, doktor, kandidát věd, vědec, entomolog, profesor na biologické fakultě Akademie věd, vy také fotografujete a dokonce vy jste získal cenu Františka Dvořáka v Českých Budějovicích za nějakou výstavu fotografií. My jsme dostali cenu za výstavu mikroskopické obrazy s mým kolegou Znachorem, s kterým jsme měli loni ve slavný Budějovický galerii Nahoře výstavu těch mikroskopických obrazů. A to není už jenom čistá vědecká práce, zobrazení dokumentární vlastně, ale to už je trošku i taková, my tomu říkáme v uvozovkách umělecká, ona je to taková vědecko-populární. Totiž obrazy z elektronových mikroskopů jsou v šedý škále. A barva je takový další prostředek, který tu vizuální část té lidské komunikace zvýrazňuje. Ono to dělá hodně lidí na světě. Pokud nejde
přímo o vědu a o dokumentaci přírody, tak se přidává třeba barva jako typ zobrazení. Je to pro lidi přístupnější, je to zajímavější, líp to vypadá tak. A protože je to velmi inspirativní a ukazuje to takový struktury, který běžně člověk nevidí, tak já jsem měl ty svý kutikulární záležitosti a jiný. A kolega měl, on dělá synice, tak to byly zase mikroskopický obrazy z optického mikroskopu, velice krásný. Tak jsme tam měli takovouhle výstavu. Já teda se snažím tu vědu popularizovat. Vyhlásil jsem takový soukromý, i když je to vlastně pracovní program popularizace vědy obrazem, a snažím se dělat výstavy. Patří to taky k té vědě, nejenom zkoumat. To je totiž magická věc. Je to sice trošku takový odklon od té přírody, když jsem začínal tu entomologii vlastně v terénu. Dřív jsme všichni jezdili, dneska skoro víc sedíme u těch počítačů. Za mýho mládí to nebylo, že jo? Tak sedíte ve tmě a vidíte tu obrazovku toho počítače, který je spojený s mikroskopem, a žijete v takovým novým světě, úplně zapomenete na čas, zapomenete na různý problémy, kterýma žijete, přenesete se do úplně jiných rovin a vy sledujete nějaký vědecký problém a teďka do vás furt buší ten estet, který je ve vás, pokud ona na to většinou není čas, protože ani kdybyste tam seděl týden, tak ten problém, který řešíte, po toho času je nedostatek. Ale přece jenom člověku nedá, když vidí nějakou krásnou strukturu, aby si třeba nafotil i to, co zrovna nepotřebuje. Ono dneska v souvislosti s digitalizací, já mám jeden den v týdnu, každý pátek sedím u elektronového mikroskopu. Dřív jsem když jsme fotili na plan filmy, na film, tak jsem udělal třeba 30, maximálně 40 snímků za ten den. Dneska udělám 180 díky digitální kameře, která je spojená s tím elektronovým mikroskopem. Čili je to rychlá záležitost, tak já si taky fotím věci, které jsou esteticky zajímavé. A to je po každý. Ať si dáte do toho elektronového mikroskopu cokoliv. A někdy i kuriozní věci. To my máme hrozně rádi, když je to něco kuriozního. Příklad. Je to 14 dní, co se objevilo takový bahínko, jako teď se přemýšlelo, odkud se to vzalo. Že? To je okamžik, to jak já vidím v televizních novinách, vyrážím, hned odeberu vzorek, u nás na dlaždících na balkoně jich toho bylo spoustu, odeberu a do mikroskopu. Vy také, kromě té vědecké práce a toho fotografování, taky jsem se na vás dozvěděl, že jste psal básně. A dokonce, že jste napsal balet, který se, myslím, jmenuje Můzy vědeckého pracovníka. Je to pravda? Vy napsal jste libreto k baletu? Radušku, pamatujete si na 8. březny, Mezinárodní dny žen a tak, že jo? Ano, na který květi, jsme se karafiáty. Samozřejmě, galantnost. Ale my muži jsme se na to především těšili, protože to byly oslavy, uvolnili jsme se, prodiskutovali jsme všechno s našima krásnýma ženama, tam si zatancovali a tak dále a tak dále. My jsme se přestěhovali celý ústav a několik ústavů dokonce z Prahy do Budějovic. Chvíli nám trvalo, než jsme se tam zintegrovali a tak. A přece jenom jsme, celá ta komunita žili trošku jakoby izolovaně, protože jsme byli v novém prostředí a tak jsme se hodně drželi na těch ústavech a taky jsme tam prováděli ty oslavy. A aby jsme to měli takový trošku lehčí, více seznámili, tak jsme dělali ty oslavy velice často, že jo? Jak se to tehdy dělalo v celé republice. No a já jsem byl poměrně dost jako osoba, která s tím měla co společného, protože já mám rád humor. Dostal jsem to do vínku. Mám rád i trošku takový absurdity. Vědecká práce je seriózní, ale vůbec není na škodu, i když to někdo není schopen pochopit, že i ten vědec může mít absurdní humor, může si dělat legraci, může mít zábavu a tak dále. Já jsem tam dal dohromady, měl jsem orchestr. Pak jsme si dokonce najímali, začalo to tak nenápadně, dělali jsme na úrovni nějakého oddělení nebo ústavu oslavy. Náš tehdejší ředitel to měl rád, protože věděl, že je to důležitý, komunikace mezi lidma, a člověk získá trošku jiný znalosti, řeknou se tam věci, které si běžně člověk neřekne, že o to všichni víme, že to mělo taky svůj nějaký pozitivní význam. A já jsem dělal vždycky takový básně, začínal jsem. A co se za tu dobu od té minulé oslavy třeba přihodilo, nebo bylo něco trošku kritického, co se nemohlo říkat, tak já jsem tam dal do té satirické básně, že? Tak tím to jako začínal. Potom jsem to teda vedl už jako do větších rozměrů, že jsem si třeba najal jídelnu, to už pak se sešlo celý to naše centrum, kdo chtěl teda samozřejmě, a mělo to nějaký program. Já jsem takový rámcový udělal a vždycky jednu takovou hlavní věc, a ta, o který vy mluvíte, to jsem dal dohromady balet. To víte, pro mě hlavní zájem byl, že jsem si vybral 8 nádherných baletek.
byli trošku dobře vyvinutý na baletky, ale dokonce jsem jim všem udělal z pytlů bramborových krovky, kde oni tancovali nějaký šváby, nebo já už si přesně nepamatuju, jak to bylo. A já ještě jeden vědecký pracovník, my jsme byli vědci, kteří u mikroskopu unavení usnou a navštívili je můzy. A to byly právě ta děvčata, oni mě nejdřív slíbili, teda, že v těch organtýnech nebudou nic mít, a když viděli, kolik je tam lidí, tak si vzali pod to tepláky. Tak jsem byl, pak dostal strašně vynadáno, že tam lidi přišli a bylo nám nápadný, že je tak obrovská účast. No takže byla takováhle věc, no. A co to jsou ta fotojatka? Já jsem se dočetl, že pořádáte fotojatka, že budete... Fotojatka, 12 fotografů budějovických, především mladých, jsme si najali kino Kotva Budějovický známý a tam bychom předvedli takový svý produkce postupně, především cestovatelskou fotografii. Já bych tam ukázal ty mikrosvěty a přemýšleli jsme samozřejmě, jak zaujmout, a protože dneska je doba takových úderných reklam a názvů, no tak jsme si řekli, to je neprošlapaná cestička, fotojatka. Já jsem se jim nějak svojí podstavou zdál, že bych snad mohl řezníka připomínat, tak když jsem byl trochu zarostlejší, tak se hnali na mě takový to sako a kulicha. Takže v řeznickém jste uváděl. V řeznickém. Shodou okolností můj děda byl řezník, takže... Můj taky. Taky. Tak třeba to má něco zajímavého. Tatínek, tatínka byl řezník. I strejda byl řezník. A to bychom si mohli vyprávět příhody, jak to bylo, když řezník přijel ze zabíjačky. Ale ty si řekneme až potom. Jasně. To si tady řekneme jenom spolu. To tady nebudeme povídat přece do vysílání. Určitě. A co si u nás potom posluchači pomyslí? Pane docente, pane doktore přírodních věd, pane kandidáte věd, pane Františku Vejdo, tak já vám mnohokrát děkuju za to, že jste přišel, že jsme tady mohli spolu strávit, oslavit vlastně můj svátek dneska. Děkuju vám, že jste mě takhle pěkně oslavil toho Jaroslava. Tak já vám blahopřeju. A já vám přeju k těm zítřejším narozeninám. Nebudeme říkat, kolikáté. A já mám, ještě vám řeknu, že já mám 30. Takže my vlastně to můžeme tak trošku tady... Vlastně dneska jste slyšeli, milí posluchači a milé posluchačky, naši takovou společnou oslavu. My jsme tady oslavili košatý svět pana Františka Vejdy a samozřejmě jsme nestihli vůbec říci všechno, neboť... A já vám děkuju za pozvání a jsem překvapen, že jste si vybral zrovna mě, když vidím tolik osobností okolo sebe, které by byly daleko zajímavější. Ne, mně se právě líbil ten život v louži. Mě zaujalo to, že jste se zabýval tou louží, protože jsem věděl o té tůni anglické a hrozně se mi to líbilo, že právě se soustředíte na ty souvislosti, na tu propojenost, protože já si myslím, že v dnešní době těch specializací je největší problém, že se přestanou vidět souvislosti, spojitosti a pak člověk zapomene, že je tady i s těma ostatníma lidma vlastně na té jedné planetě. Víte, ono tohle to taky souvisí s tím, že setkáte se se zajímavýma osobnostma, s kterýma se velice rychle najdete, a to je přesně to, ten pan režisér Dlouhý a náš kameraman pan Osten, známý osobnosti české dokumentaristiky a televizní tvorby a tak, s kterýma jsme našli společnou řeč a vzniklo de facto už kamarádství. Řekli jsme si, že budeme pořád točit, že budeme hledat zajímavý témata a především ale, že nebudeme dělat ty typický přírodovědecký dokumenty, které jsou důležitý, ale je jich už dneska hodně. To je dobře, že jich je hodně, jsou na to úžasní odborníci. My jsme si řekli, že do toho dáme vždycky spíš nějaký příběh, i kdyby to mělo být malinko třeba s hercem, ale aby to mělo nějakou myšlenku, aby to bylo trošku poučný, aby to vedlo k ochraně přírody, aby jsme si uvědomili, první film byl o líkožroutu, o kůrovci, tolik diskutovaný téma, který se zase vrací, aby jsme si uvědomili, že ty problémy, kterými dneska ve světě vidíme, že jsou to problémy především nás, člověka, aby jsme se na to dívali taky tímhletím prizmatem. Milé posluchačky, milí posluchači, tímto okamžikem se pokouším o nemožné. Chci se prostě definitivně rozloučit s panem docentem, doktorem Františkem Vejdou, kandidátem věd, a pokusím se zastavit náš rozhovor. Pane docente, mějte se krásně, děkuju. Vy taky děkuju za pozvání a děkuju za tak krásné otázky.